Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš: Prohlédnu si kuličky světle zelených, i tady, i tady, i tady, je vždy 10. A k ním jsou přimalované tmavě zelené. Tady jich je 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže 10, a k tomu ještě 6. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Zde je přidána ještě jedna kulička na vejce, takže 16 a jedna k tomu 17. Když k tomu přidáme ještě jednu kuličku, 18. Tady je znovu 10 světle zelených a 9 tmavě zelených, 19. A tady máme. 10 světle zelených a 10 tmavě zelených. 10 a 10 rovná se 20. Tak, vrátíme se k číslům, jak se píší. 16. Jednička. Musím si vzít tušku, zapomněl jsem. Jednička se šestkou těsně vedle. Pokud budu psát tato číslice, tak musím vynechávat mezery. Víme, že kdybychom to napsali vedle sebe, tak tohle není 1616. 16. Tohle je 1616. A to teda ne. Takže to smažeme. 17, jednička, sedmička a necháváme mezery, aby nám nevzniklo nějaké úplně jiné číslo jednička s osmičkou, osmnáct, ještě tady vyzkoušíme, no, juh, dobrý, jednička a těsně vedlení, devítka, devatenáct, tady se mě jako klepala ruka, tohle bych chtělo znova, tohle opravím, takže znova, Taky se vám to někdy stane. Jednička. A ah, klepe se mi. Devítka, devatenáct. Tady to bude snad lepší, je to menší tvar. Tak, ale pozor, dvacet. Nezačínám jedničkou, ale jsou to dvě desítky. Dvě celé desítky, dvojka a nula. Tak, naučili jsme se psát čísla 16, 17, 18, 19, 20.